Krásný večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, příznivci kanálu doktora Vajíčka. Jak jsem slíbil, tak jednou alespoň za 14 dnů bude večerní čtení a protože vás posledně velmi zaujalo čtvrté rozšířené vydání Akorát, že mi zabili tátu od Vojtěcha Klimta z roku 2021, kde jsem četl tu stať, která se váže na Timur a jeho parta, to znamená to prozření velmi rychlé vystřízlivění ze sametové revoluce, tak dneska jsem se rozhodl o jinou knihu. Je to Půlkacíř, jsou to rozhovory s Milošem Čermákem a vezmu úplně poslední kapitolu, včetně básně. A ta kapitola se jmenuje Pampelišky a byl to jeden z posledních rozhovorů právě na konci roku 1993. Karle, tvrdíš, že chceš znovu z téhle země odejít. Není to trošku trucovité rozhodnutí? Pro boha ne. Mám spousty rozdělané práce. Chci psát poezii, dokončit knížku pohádek, možná zkusím i delší prózu. Zatím to ještě nemám rozplánované. Tady to mi velmi připomíná Magora, neboli Martina Ivana Jirouse, který potom psal poezii a prózu pro děti. Všimněte si, že velká část těch autorů, která prozřela, že tady není demokracie, ale demokratura, tak potom začala psát dětskou poezii. Je to určitý únik, oddech, vůbec se tomu nedivím. Možná to na pohled opravdu vypadá jako spratkovský odchod, ale Bůh ví, že jsem měl dost času si to rozmyslet. Když jsem ležel v nemocnici ve Vrchlabí na kapačkách, byl jsem vyčerpaný po šňůře koncertů a tělo jsem měl zničené léky. A zjistil jsem, že jediným výsledkem mého křiku v posledních 3 letech je mé zlomené zdraví. Nová doba bude mít nové idoly. To není rezignace. Budu dál dělat to, co považuji za nutné, ale už to rozhodně nebude, no, řekněme, suplování občanské statečnosti jiných lidí. Ano, to je to, co si do Karla Kryla mnozí promítli, nějakým způsobem si ho zaškatulkovali, ale Karel Kryl měl daleko větší přesah než jenom básníka s kytarou. Pan Čermák, tomu nerozumím. Hele, chodí mě dopisy od lidí, co mě mají rádi a píšou, pane Kryle, neopouštějte nás, to mě děsí. Když ne vy, tak kdo? Co my můžeme dělat? Je mi líto, ale tuhle roli už opravdu nechci hrát. Ale naprosto chápu. To je přesně to, co tady vždycky říkám, to hledání toho mesiáše. Do někoho si můžete promítnout své tužby a zároveň strasti, aby ten člověk dělal nárazník, aby byl svědomím národa. Kam půjdeš? Zpátky do Německa? Půjdu do světa. Za poslední 3 roky jsem se nikam nedostal a zjišťuju, že mi to schází. Asi patřím do světa víc než jsem. Například na Lanzarote, kde měl apartman. A na italské riviéře budeš snít o Máchově jezeře a psát básničky o domově? Promiň tu ironii. Hele, doba se změnila. Doma je člověk tam, kde se cítí dobře. Tak nějak jsem ti odpověděl. A na tom se nic nemění. Víš o nějakém konkrétním místě, kde bys chtěl žít? Zatím jsem o tom nepřemýšlel, ale mám malý pozemek v Austrálii. Přítel mi napsal, že se mi tam přemnožili hadi. Asi bych tam měl zajet. A do Čech a na Moravu přestaneš úplně jezdit? Ale samozřejmě, že ne. To nedokážu. Ale v poslední době čím dál častěji slyším, když se ti to nelíbí, tak táhni. Tedy nelíbí se mi to, proto táhnu. Copak to nemá logiku? Znamená to, že už nebudeš veřejně vystupovat? Jestli někdo čeká, že vylezu na jeviště a budu se trefovat támhle do Havla a támhle do Klauze, tak se mýlí. O toho jsou dnes jiná média,
a jiní lidé. Máme prý svobodný tisk, svobodnou televizi a svobodný rozhlas. Nech se tedy o demokracii starají. Proč se do toho mám plést? Moje koncerty budou vypadat jinak. Více vzpomínkově, načasově, poskládané z hotových písniček. Pokud o to teda lidé budou stát. Zatím se zdá, aspoň podle poslední desky, že trošku ztrácejí zájem. To byly monology. Nádherná deska, musím říct. Podle mě nejlepší. Monology se prodávají špatně? Ano, ta deska je pro mě poměrně velkým zklamáním. Asi je to i tím, že desky i knížky jsou poměrně drahé a lidé, kteří dříve chodili 4x týdně na koncert a měli rádi třeba country, klasiku, písničkáře a hard rock, si dnes vyberou jen to, co je jim nejbližší. A protože mají loktem do kapsy, to je přesný, tak na to ostatní si musí nechat zajít chuť. Ale to je normální. Tak to asi má být. Ty, Karle, nemáš pocit, že utíkáš od nedodělané práce? Ne. Obětoval jsem této zemi 33 léta. Moje práce je naplněna. Nebo si aspoň myslím. Lidé teď mají možnost rozhodovat sami za sebe. Jestli to nedělají, tak to už je jejich problém. Můžu formulovat jejich trápení nebo starosti, ale jen tehdy, když mě o to požádají a budou mi naslouchat. Nechci se vnucovat a nastavovat zrcadlo, o které nikdo nestojí. Nedodělaná práce? Jaká? Písničky nebo texty jsou jednou provždy hotové, nahrané nebo vydané a žijí si svým vlastním životem. Už mi nepatří. Je to jako s dětmi, které taky jednou dospějí a pak už jim rodiče nemají do čeho mluvit. Jsou velké, no tak ať se starají. Nelituje, že si vůbec se do Československa vrátil? Mohl jsem zůstat pomníkem, být hodný. Jezdit sem občas na koncerty a zpívat písničky z babičiny krabičky, tuhle bratříčka a tamhle rakovinu, jak říká Ljuba Hermanová, které si velmi vážím. Zaspívám si políra a na ty šminky mi to stačí. OK, to je jeden z přístupů, beru ho, ale já jsem se rozhodl jinak. Až do voleb snad mělo smysl řvát, pak už ne. Volby byly demokratické a svobodné. Lidé chtěli silnou partaj, tak si ji zvolili. Fajn, byla ODSka. Udělali rozhodnutí své rozhodnutí a já jim to nemůžu říkat, jestli dobré nebo špatné. Nepřijeli sem železné maringotky, ani tu nebyly žádné nátlakové skupiny, jako ve 48. nebo 68. Došlo k svobodným volbám a teď tu máme výsledek. No tak přece není tak tragický. Co je to tragický výsledek a slušný výsledek? Ano, není to tak zlé. Nová doba si žádá nové myšlení. Ale do jaké míry se to projeví třeba na vzdělání lidí? Zcela jasně je to vidět v Německu, kde po válce zahodili celou svoji kulturu, vyměnili ji za blahobyt a teď ji znovu pracně dávají dohromady. Například knižní trh uživí 10 slušných autorů a to je vzhledem k množství německých čtenářů velice málo. No, na 70 milionů je to opravdu málo. Nemluvím o průměrné nebo brakové literatuře. A stejné je to s divadelnictvím nebo třeba kinematografií. Cokoliv svébytného nebo odlišného okamžitě válcuje západní kultura, západní přístup k životu. A zbydou pampelišky. Pampelišky? Já ti nerozumím. To pochopíš na Šumavě cestou do Německa. Na české straně jsou louky zanedbané, divoké, zarostlé křovím, tak to se nezměnilo. Ale najdeš na nich taky nádherný kytky. Přejedeš hranice a louky jsou upravené, posekané, udržované, jenže na nich rostou jenom pampelišky. Já vím, na pampeliškách není nic zlého. Jsou pěkné, žluté, žerou je králíci. Stejné to je se západní civilizací. Víš, co jsem viděl v Německu na nějakém výrobku, nálepku Echt Kunsthof. Pravá umělá hmota. Co pak je něco výmluvnějšího?
Znám lidi, intelektuály, kteří se znovu stahují do podzemí, vydávají vlastní publikace v malých nákladech, scházejí se, jsou uzavřeni. To jsou ty bunkry. To je úplně přesný. To tady přesně teďkon máme. To pro současný systém není nejlepší vizitka. Prostě s těmi pampeliškami to bude moc tuhý boj a je možné, že ho prohrajeme. Parní válec západní civilizace teď tuhle zemi válcuje a já nechci být u toho. Teď nemluvím o Slovensku. Tam v lidech ještě zůstal poetický princip. Ale je to jenom otázka času. Máš šanci to změnit, Karle, tak se staň politikem. To není pro mne. Přesvědčil jsem se, že dokážu jen velmi málo změnit a dělat politiku pro peníze, hele, Kory, to mě neláká. Samozřejmě, o, jak je příjemné mít peníze, ale jenom jako prostředí, nikoli v účel, zatím nestrádám. Peníze činí člověka svobodným. Rozhodl jsem se pro poezii. Možná by bylo výnosnější, kdybych si ve Volarech otevřel prádelnu, ale zvolil jsem se jinak. Možná to zní pateticky, ale je to tak. Mám pocit, že kdybych dál zůstal v této zemi, tak se úplně zničím. Nedávno jsem se přistihl, jak v naštvání přemýšlím o použití násilí a teprve za chvíli mi došlo, že něco přestává být v pořádku s mojí duší. 3 roky v této zemi na ní zanechaly stopy a byl bych nerad, kdyby definitivní. To je tvoje poslední slovo? Víš, co mi připomíná tenhle rozhovor? Září roku 69. Už jsme o tom spolu mluvili. Sedím v německém lese na Pařezu. Listuju svým diářem a počítám koncerty, které se nekonaly. Teď je to něco podobného. Myslíš tím ty zrušené koncerty? To je pravda, Krylově rušili koncerty. Mluvím teď o svých pocitech, o stavu své duše. S tím nemají zrušené koncerty ani novinové zprávy nic společného. Tehdy jsem se rozhodl, že se do Československa nevrátím a bylo to mnohem víc definitivní, myslím fyzicky. Věděl jsem, že se hned tak možná vůbec za hranice nepodívám, že neuvidím svoje blízké. Dnes svou zemi znovu opouštím, ale je to mnohem víc záležitost duše. Já sem prostě nepatřím. Důkazem je i to, že jsem tu vlastně nic pořádného nenapsal. Ale to je i moje vina. Já jsem se vyčerpal křikem, zlostným povykováním, spory s lidmi, kteří mi za to vůbec nestáli. Ptal jsi se, jestli je to moje poslední slovo. Ano, už jsem se rozhodl. Přátelé, já myslím, že není nic výmluvnějšího, je to geniální, geniální kapitola. A já se tady ještě podívám, protože tady to končí básní, poslední stránka. Ne, nic se neděje a nic se nepřihází. Jen bílé plochy cích, kořenů našich bytí. Ze zbytků naděje vždy bez naděje vchází. Nehybní trilobiti v mocenských rovnicích. Vůdců a tyranů, klasiků nové doby. Smrti visí na vlásku. Stín Damoklova meče. Povlává v průvanu, jak hadr na nádobí. Sněhurka vědra vleče a myslí na lásku. Přátelé, já myslím, že tady s tím se můžeme hezky rozloučit. Já vám popřeji dobrou noc. Vůbec netrpím nějakým sentimentem, že by toto video vidělo více jak 5-6 tisíc lidí, tak to tady u těch videí bývá, ale zaplať pán Bůh za to, také se jednou můžeme dočkat toho, že už to neuvidí nikdo. Dobrou noc, vážení přátelé.